Toto je praktická ukázka startu Windows Preinstallation Environmentu z USB flash disku. Jako první se z flashky načte do počítače správce spuštění systému Windows a ten zobrazí nabídku s výběrem Windows ke spuštění, které jsem si na flashce připravil. Windows PE existují v čistě 32-bitové verzi a v čistě 64-bitové verzi. V 64-bitové verzi nelze spouštět 32-bitové programy, což je zásadní rozdíl oproti plnohodnotné verzi 64-bitových Windows, kde lze spouštět jak 64-bitové, tak 32-bitové programy. Protože Windows PE v sobě obsahují určitou sadu ovladačů pro hardware, který byl běžný v době jejich vzniku, připravil jsem také verze Windows PE, do kterých jsou integrovány ovladače pro novější hardware, se kterým jsem se v praxi setkal. Na starších, pomalejších počítačích, kde tyto nově integrované ovladače nejsou potřebné, s nimi trvá start Windows PE zbytečně dlouho, protože jsem v nabídce ponechal možnost spustit původní Windows Environment, který i na starších počítačích startuje relativně rychle. Dále je v nabídce Recovery Environment, opět ve verzi původní a ve verzi s integrovanými ovladači. Po startu Windows Environmentu se jako první vytvoří v operační paměti počítače RAM disk, do kterého se nahraje Windows Preinstallation Environment a předá se mu řízení. Pak běží PE čistě z RAM disku. Windows PE jsou bez desktopu. Žádné tlačítko Start, žádný Explorer, nabízejí pouze příkazový řádek. Já jsem je pozměnil tak, že se při jejich startu spustí skript, který krom jiného nabídne instalaci operačního systému Windows XP, případně Windows 7, případně lze instalovat i jiné operační systémy Windows, například serverové operační systémy. To si ale ukážeme až někdy jindy. Děkuji za pozornost.